Hrozně dobrý. Tažduška lidi, mé jméno je Ani Oli a já vás vítám u mého dalšího videa. Dneska zase budeme experimentovat a doufám, že nám to nic nepřekazí jako tady můj pes a kočka, protože pes pořád na kočku štěká a je to fakt otravný. Co jsem říkala? Yes, to bude natáčení. Každopádně zase mi tady trošku něco chybí. Jdu na to. Tak mám to na linky, teď si rád nebudeme. Jinak se omlouvám, jestli budou zvuky nějakých pozadí, anebo tady od Lincolna. Jsem připravená. Můžeme jít na to. Jinak jsem vám ještě na začátku chtěla říct, že mám vlastní merch už celkem dost dlouho, ale myslím si, že už na to pár lidí zapomnělo, protože už jsou tady i novější lidi, takže jsem vám to chtěla připomenout. Mám trička, můžete je vidět tady. A mám je u GoTrika, takže se zaručeně podívejte na jejich stránky, dám vám to do popisu videa, pokud byste chtěli. Myslím, že tam jsou ještě pořád tady ty placky, nevím to jistě, ale možná, že jo. Takže se tam podívejte, jsou tam fakt tyhle super trička. A pokud byste chtěli, abych třeba udělala nějaký novější merch, třeba i vaky nebo něco jiného, třeba mikiny, tak mi to napište dolů do komentářů, co byste chtěli a můžete tady, myslím, hlasovat. Teď vám tady vyjedou takový informace a vy budete hlasovat, pokud byste chtěli novej merch nebo nechtěli. A pokud byste fakt chtěli, tak mi napište dolů do komentářů, jaký. Tenhle ten pokus bude o takovým bublinovým hadovi, nebo jak bych to nazvala. A dneska budeme dělat jenom tady tenhle jeden pokus, protože jsem si řekla, jeden pokus je dost a bude to skvělý zaručeně. Každopádně budeme na to potřebovat takhle nějakou jednu lahev, nůžky, nějakou ponožku, nejlíp asi starou, protože do ní budeme střejat, takže něco takového se když tak připravte. Nějaký takovýhle gumičky, nebo spíš gumičku, já jsem si jich radši vzala víc zase, kdyby se to nepodařilo. Potom jar, potom nějakou třeba skleněnou mističku, nebo v podstatě jakoukoliv mističku najdete doma. A k tomu jsem si vzala takovouhle malou vidličku. Takže první, co uděláme, že si vezmeme tu flašku a nůžky. Já nemám takovou dobrou flašku, takže nevím, když tak tady mám víc flašek i s vodou, kterou pak budou taky vlastně, to taky budeme vlastně ještě potřebovat potom. Každopádně mám takovou blbou, nemá prostě stejný tvar. Takže já doufám, že to i tak bude fungovat a nevím, já nevím, jestli bych to uřízla, jo, fakt uřízla, a ne jojo, jestli bych to, no to musí být rovně, takže nejde tady třeba, uvidím, vždycky to můžu zkrátit. Takhle, já ani tu flašku neumím ustřihnout dobře, já nevím, jak to stříhám. No, takže takhle mi to zbylo, je to trošku, není to rovně moc, nebo no, je to trošku blbě, ale já to zkusím napravit nějak. No, to nebude vadit, doufám. Každopádně zbylo nám takhle kousek flašky a teď si vezmeme tu ponožku. Jinak ta ponožka, když budete brát nějakou starší, tak nesmí být jasně děravá, jo? To asi jste pochopili. Tak já si teď takhle si to vezmu a naměřím si to, kolik by to tak mohlo být, nebo naměřím od oka tak, aby to bylo takhle. Víte co, já si to nejdřív zkusím nasadit, tu ponožku, protože budeme nasazovat ponožku na flašku. A uvidím, kolik to, kde to tak ustřihnu. Tak nějak tady třeba. Tu já jdu ustřihnout ponožku, jo, takhle. Naměřila jsem si to, naměřila, takhle, to je fakt divný. Dneska je Zimoc out, fakt úžasný. Jsem dost nasraná. Můžu přestat jezdit, pane bože, jsme snad na D1 nebo kde. Teď takhle navlačeme tu ponožku, jo, možná to zní fakt divně. Teď si vezmete tuhle gumičku a takhle se ujistíte, že to tam prostě bude držet, jo, takhle. Vidíte? Pohoda, úžasný. Je to fakt jako, že takhle to, musí to prostě držet, aby ta ponožka z toho prostě nesjela. Teď si vezmete tuhle mističku, k tomu ten jar, prostě takhle, si dám kousek, nebo spíš víc, no, ještě malinko radši. Takhle, takhle, stačí. Mám takhle hezky růžový jar, to vidíte. Teď si vezmu tady nějakou tu vodu, já jsem si to nalila takhle, protože nemám tady nikde zdroj vody, takže jsem si to musela nalít do flašky. Tak a teď tam malilinko, aby to mělo nějakou tu konzistenci, jsem si tam nalila vodu a teď budu míchat. Míchám, míchám. Možná už to tu konzistenci bude mít, já už tam radši víc vody dávat nebudu a uvidíme. Radši to nebudu moc přehánět. Je, sakra, na tohle slyším moje zvířata. Šiši na tenhle zvuk. Nic, nic, nic pro vás nemám k jídlu. No a to je v podstatě skoro všechno, protože teď já už si takhle jenom namočím tu ponožku do toho. Já pak doufám, že to bude fungovat. Já jsem taky hloupá, já jsem si tady neotevřela tu flašku, to víčko. Tak, takhle si to namočíme v tom.
Viděli jste to, já nevím, mě se bylo zastavilo nahrání, znova. To je hrozně dobrý. O vás. Cože? To je úžasný. Prostě jen do toho foukáte a on je z toho takový bubly fuk v podstatě. O, to je dobrý. Akorát teď mám od toho strašně ruku a nevím, kde to otřu. Dobrý. To je hrozně dobrý. Myju si ruce od toho, ono to celkem... Napadlo mě, takhle si utřu hezky ruce do pláště. Napadlo mě, že to udělám ještě jednou, abych měla takhle dvě. A bude to prostě vypadat líp a udělám to. Tak, někde tady. Ustřihneme. Teď mám takhle dvě... Ani ne ponožky. Zase to nadám na tu flašku. Zase na to dám tu gumičku. Hotovo, drží to. Namočím to v mističce. A teď na to. Linky k tomu přiběh a očuchává to. Co je, Linky? Neochutnáš to? Tu bublinu velkou. Linky, nejez to, jde to hnus. Protože mně přijde, že už mi to trošku došlo. A to musíte fakt strašně mít dek, jak Linky kouká. Linky, chceš to? Ne? Každopádně mám teda dvě a já bych toho hada v podstatě chtěla udělat dvoubarevnýho. A jdeme na to. Takový dva hadi. Takový dva hadi, sorry, musela jsem dělat miniaturu. A teď mě napadlo udělat takovou věc. V zahraničí jsem viděla, jak tady tyhle pokusy dělali a oni si pak vzali takový barvivo, jenže oni ho měli takový v podstatě bych řekla tekutý možná, nebo jak bych to nazvala. A oni si sem na to takhle dali ty barvy, potom z toho měli duhovýho takovýho hada, přesně tady tohle, akorát to bylo barevný, jenže já jsem někde to potravinářský barvivo takovýhle nesehnala, takže zkusím si vzít tady tohle, co mám v pytlíčku, nevím, jestli to teda půjde, protože fakt já si myslím, že ne, ale uvidíme, no. Co jsem vysypala? Je, až moc. Až moc jsem to vysypala, až moc. A ještě zkusím modrý, modrý a růžový si vezmu. Já to sem vysypu na talířek. Asi budu mít ruce od barev strašně, ale překonám to. Tak jo. Dala jsem si sem takhle ty barviva, ale je to fakt nasypaný, takže nevím, jestli to bude fungovat vůbec, absolutně to nevím. Takhle si to sem nasypu. Nějak takhle si to tam budu dávat, jo, abyste viděli. Já nevím, jestli to bude fungovat, tak to dávám na tu flašku, která moc nefunguje tak dobře. To je fakt na nic. Tak jo, mám takhle barvy. Barvy, ahoj. Mám takhle barvy a teď jdu to zkusit. Namočíme do toho a ono už tam moc není těch zase. A musím tam dát víc jaru zase. Zamíchám, to bude stačit. Teď si vezmu tu flašku. Hezky moje obarvené ruce. A jdeme na to. Tohle bude... Ale jo, celkem to funguje. Akorát já vám to nemůžu moc ukázat. Vidíte, jak je tam ta růžová barva? Jako trochu to barevný je, ale ne o moc, no. Tady můžete vidět trošku, že je v tom ta červená, ale není to úplně, no. Každopádně, ale funguje to, jo. Ty, ono tady zůstává na té zemi, ono se to nějak nevpije do země. Zvláštní. Tam dám zase víc jaru. Teď doufám, že jsem se neobarvila. Jsem si tady poškrabala kůži, tady na obličeji. A nevím, jestli jsem se neobarvila. Je, větřík, děkuju. To bude audio hezký. To bude audio. A teď to budu vyzkoušet na Lincolna. Co to je? Linky? Co to je? Čuchni k tomu. Čuchni k tomu, Linky. Co to je? Co to je? Ty jsi předtím k tomu čuchal, viď? Nechceš to na sebe? Linky, pojď si. Pojď si.
Kocí. Tak psovi se to asi nelíbí, je to na nic. Jdu to ukázat tady kocourovi. Čau, kocoure. Co to je? Co to je? On se toho kudáček bojí. Strašný naučík. On řekl zdrá. Takže jo, já si myslím, že se nám experiment dost poved, nebo spíš mě, nebo celkem to šlo, musíte uznat. Jestli si to opravdu taky myslíte, tak tam zanechte ten like, budu moc za to ráda. A pokud chcete, abych pokračovala v dalších experimentech, tak mi to napište dolů do komentářů a fakt tím lajkem nebo sdílením mě podpoříte. Takže jo, to by bylo pro tady to video všechno. Pokud se vám líbilo, nezapomeňte hodit like, odběr, komentář, sdílejte tohle video. A já teď předávám slovo Ani do budoucnosti. Tentokrát zdravím RedLime64GT, doufám, že to čtu dobře. Zdravím tě za to, že máš zaplý moje notifikace a moc ti za to děkuju. A pokud chceš i ty, abych tě v příštím videu pozdravila, tak pokud máš u mě odběr, zapni si tam takový ten zvoneček a napiš do komentáře hotovo. Já v příštím videu zase někoho vyberu a toho pozdravím. Mějte se a zase někdy příště na viděnou. Tužka lidi.